Teď dáme další recept. Je to pečené maso na medu. Zde vidíte plec, ale není podmínkou. Můžete mít kuřecí křídla, můžete koupit žebra. Podotýkám žebra radši s masem. Nekupujte žebra, které jsou volené vyloženě na kost, protože to vlastně pečete jenom kosti. Nehodí se tato věc na hovězí maso, takže můžete použít opravdu jenom vepřový anebo drůbež. Kilo plece, 3 kousky cibule, půlky, sklenička medu a kečup nebo protlak. A samozřejmě čerstvě drcený pepř na kilo masa, podotýkám na kilo masa, půl kasáčku čerstvého pepře. A říkám nadrtit, nekupovat mletej pepř, protože mletej pepř je vyčichlej, nedává tomu jídlu šmrnc, chybí vlastně to překvapení, ta chuť tomu jídlo. Takže kilo plece nařežeme na kostky, jako kdybyste dělali vrabce nebo guláš, větší kostky. Cibuli nakrájíme na hrubo, 250 až 200 gramů medu a půl litr kečupu anebo protlaku. Podotýkám, že pepř musí vytvářet kontrast proti tomu medu. To znamená, dali jsme hodně medu a bylo by to moc sladký. Když přidáme čerstvě drcený pepř, tak vlastně tím jídlem dodáme šmrnc. Vlastně potřebujeme protiváhu tomu sladkému. Vůbec se nemusíte bát tam toho pepře dát víc. Není to o tom, že by to potom bylo přepepřený nebo to je. Právě naopak, to maso dostane specifickou chuť, to jídlo má šmrnc, má grády a u pečeného masa, skoro u žeber, to vlastně vyžadujete, že čekáte, když to bude na medu, že to opravdu bude ostřejší. Celou směs potom promícháme. Podotýkám, že nedáváme žádný tuk, veškerý maso má tuk v sobě, u plece, spousta tuku, pustí maso, takže nemusíte dávat ani olej, ani máslo, ani sádlo. Takhle připravenou směs vložíme do trouby, hodinu pečeme s poklicí na nějakých 180 až 200 stupňů. Po hodince, po 3/4 hodince to odkrajeme. Uvidíte, že tam bude mastný škraloup, bude to plavat v jakýsi takový omáčce, ale naším cílem je to vypíst úplně, jak já říkám, na škraloup, to znamená, že ta hmota musí se táhnout jako asfalt, jako by met, ale ještě hustší met. Říkám já asfalt. Až to teprve bude takové to asfaltová šťáva, tak je to potom teprve hotový, výborný. Žádná příloha můžete dávat, ale nejlepší je teplej chleba, rohlíky, cokoliv, vynikající, vřele doporučuji. Zkuste si to udělat doma.